Božecký rok tomu předtím, než... Ano, já to slyšela. Ty jsi žena. Co to bylo? To. Co se stalo? Tam nic není. To za mnou něco zavrčilo. Thank you.
Dnes nám to komunikovat, prosím. To bylo udělat, to bylo. Ne, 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 jako božanský mám to určitě než. Ano, já to jako slyšela. Ty jsi žena. Co to bylo? To. Co se stalo? A mě nic není. To za mnou něco zavrčelo. Nebo si muž? Ne, nic se zavrčelo. Já si mám sedm a se nebojím. Nás je pět, kolik je vás? Sedm. Osm. Nebo dva. Jste dva. Sly žena zabliky dvakrát, sly muž zabliky jednou. Děkujeme. Zkus to ještě jednou a víc.
zkus to rozsvítit celý až k tomu poslednímu bodu, co má Jirka v přístroji na těch světlech. Až do toho červeného. Můžeš se rád prosím rozsvítit na tomto přístroji, co držím v levé ruce. Jestli chceš, aby ten přístroj dal spát Jirkovi,
Můžete prosím komunikovat? Kolik ti bylo let, když jsi umřel? Nebo umřel? Ještě jednou. Dobrý den. S kým mluvím, prosím? Ještě jednou. Mám se pokladit? Dobře. Tak se pokladit. Můžeš si ho prosím komunikovat? Děkuju. Tak jsem se pokladil. Můžeš se ho komunikovat, prosím? Jsem dobrý člověk, jo, můžu mít. Já jsem ho rád, nebo? Jenom si pár otázek. Dám odpověď, vy mi odpovíte. Dokážete mi zapíkat na tu mašinku, co mám v ruce? Ty jsi chtěl dělat. Ještě jednou. Zkusíme to prosím. Já jsem se poklonil. Jak jste chtěli? Máme všichni. Tak to prosím na vědě. Ale za to můžu jít, paní.
Já je tam nějaký porod, já ho slyším. A nebo si slovo do kuka věnky, zabijte, prosím. Zdivo. Thank you.
Tak to budeme, jo. Odcházíme tady do Alpínu. Tak jo, pane. Mám to spolko? Určitě. Tak a jdeme na lože. Spíš hospodák, co spíš. Mám to všichni všechno, ale ta díra tady nemá nebyla. Kde schody? Jste to jo.